V tomto videu se budeme zabývat tím nejjednodušším důkazem a tím je přímý důkaz. Přímý důkaz. V tom jednodušším případě máme dokázat implikaci A implikuje B. Pokud chceme pomocí přímo důkazu jenom dokázat nějaký jednoduchý výrok nebo ne, výrok, který není implikací, tak musíme nalézt nějaký axiom nebo prostě nějakou větu, o které můžeme říct, že platí, a dokázat pak implikaci A implikuje B, či to převedeme na ten případ. Jak postupujeme? Nejdříve ukážeme, že pokud platí A, pak platí nějaký výrok, který můžeme označit jako třeba B1. Pokud platí B1, tak platí nějaký další výrok, třeba B2. Pokud platí B2, tak platí B3. A tak to postupujeme dál. Až dojdeme k nějakému výroku BN. A dokážeme, že z BN, že pokud platí BN, tak pokud platí BN, tak také platí B. No, důležité je, aby opravdu ten výrok, ze které vycházíme, tady to Ačko, bylo pravdivé. Protože pokud je Ačko pravdivé, tak A, máme implikaci A implikuje B1, tak pokud je A pravdivé, tak i B1 musí být pravdivé. Pokud je B1 pravdivé, musí být pravdivé B2 a tak dále. A pokud je BN pravdivé, musí být pravdivé i B. Pokud by ale A nebylo pravdivé, tak pak by B1 mohlo být pravdivé, nemuselo a nic by z toho nevyplývalo. Takže takhle postupujeme obecně a podívejme se na nějaký konkrétní příklad. Máme dokázat třeba, že pro všechna přirozená n platí, že pokud jsou dělitelná třemi, to se zapisuje takhle jako 3 dělí n, tak pak trojka dělí n na druhou, takže i n na druhou je dělitelná třemi. Pokud je n dělitelné třemi, pak n na druhou je dělitelné třemi. Tak, výrok, ze kterého vycházíme, je 3 dělí n. Pokud 3 dělí n, tak jak můžeme zapsat n? N můžeme zapsat jako 3k, kde k je tedy nějaké celé číslo. N je přirozené, takže k bude také přirozené. To je, doufám, docela zřejmé, třeba pokud máme nějaké číslo dělitelné třemi, třeba 27, 27 je 3krát, a to k by bylo 9. No, 15 by bylo 3krát 5 a tak dále. No, teď víme tedy, že n je rovno 3k, a čemu je pak rovno n na druhou? N na druhou bude 3k, víme, že n je 3k, tak n je 3k a zajímá nás n na druhou, takže 3k na druhou je rovno 9k na druhou. A 9k na druhou ještě si můžeme rozepsat možná pro naše účely trochu vhodněji jako 3krát 3k na druhou. A 3k na druhou je zase jenom nějaké přirozené číslo. To je nějaké přirozené číslo. Takže můžeme zapsat, že to rovná 3 třeba L, 3L, kde L je nějaké přirozené číslo. Tak, a aby to bylo zřejmé, došli jsme k tomu, že n na druhou se rovná 3L, kde L je přirozené číslo. A z tohoto pak, pokud můžeme číslo zapsat jako 3x L, tak pak 3x nějaké celé číslo, přirozené číslo, pak je dělitelné třemi, čili 3 dělí n na druhou. 3 dělí n na druhou. A to jsme měli dokázat, čili vyšli jsme z výroku, který jsme mohli předpokládat, že 3 dělí n, a dokázali jsme, že 3 dělí n na druhou, a tím je důkaz hotov.